Možná, že vám budou připadat ty fotografie, že jsou laděný silně paseisticky nebo teda do minula. Což pokud byste si mysleli, že to je náhoda, nebo tak to není náhoda, skutečně tak je. A je to záměr a bych řekl intenzivní záměr, protože já jsem tak laděnej, když máš způsobem celou nakřivu, mě to. Takže jsem tak laděnej jako do minula, poněvadž přítomnost a tím méně budoucnost, teda nemám žádnou úvěru. Takže ty fotografie vypadají podle toho. Takže jsem nezměnce prosím, to skutečně tak, jak to říkám. Začal jsem fotografovat v roce 1999, konkrétně v říjnu, konkrétně 16. října to bylo. Než bych předtím nefotografoval, předtím jsem fotografoval jako příležitostný fotograf, asi tak jako mnoho z vás, těch, co teda dělal nejsou fotografii. Nechci být profesionální, protože taky nejsem profesionální fotograf, si tím nevzdělávám na životí, ale jako většina fotografů příležitostný. To znamená na Zenit, barevný kinofilm a tak podobně. No, nicméně, zabýval jsem se jinýma věcma, ku příkladu jsem měl jedno období, a to zrovna bylo v tom 1999, kdy jsem byl uchvácen historickými bicykly. To znamená, že já jsem sbíral historický bicykly, do dneška se nemůžu to harmonizovat zbavit, který mám to ve sklepě. A teďka jsem byl uchvácen a jezdil jsem po různých šroutištích a dával jsem dohromady a skutečně jsem jich asi 40 dal dohromady, teda jako trénoval. A do toho jeden můj známý přišel s tím, že zná jakýsi fotografa z Jugoslávie, který nebudu jmenovat, který by měl zájem takový historický bicykl. A domluvil nás zkusku. Já ještě bych teda do toho vložil to, že v té době pro mě pojem profesionální nebo výtvarný nebo umělecký fotograf to bylo něco, to byl pán Bůh, to jsem věděl, že to jsou dramaři, který to já jako nemůžu nikdy zvládnout, to je. A došlo skutečně k té schůzce, kam jsem měl přivést ten bicykl, byl to dámský bicykl značky SK, začátku 30. let, který jsem tedy prodával do směšných zkusem 3000 korun, nicméně ten pan fotograf z Jugoslávie si ho nekoupil a čímž teda zaplakám, že si ho nekoupil, protože ho mám do dneška, ale když už k té schůzce došlo, tak já jsem se ho zeptal, jestli by náhodou mi nemohl ukázat nějaký svoje portfolio, jestli něco náhodou nemá s sebou nějaký ty fotografie, protože bych taky chtěl vidět teda in natura, teda umělecký skutečně fotografie. No a on náhodou měl. Takže to vytáhl, on to mě tak jako listoval a říkal jsem si, no v duchu samozřejmě, že poněvadž jsem zvyklý někoho urážet, teda když mě to štílený zrovna, a to jsem nebyl, až to tam nekoupě toho bicyklu. No, jsem si říkal, sakra, tohle to přeci, jestli tohle jsou umělecké fotografie, no tak to bych snad vzala taky. A no, víc jsem neřekl, jsem dobrý ten bicykl, když byste potřeboval, tak já mu půjčím, můžeme spolu někam jít, ale když nějak to nakoupíme. A ještě jsem se vám zeptal, na jaký fotografuje film. Tak mě sdělil, že se jedná o značku Ilford Delta, což skutečně je teda prokazatelně nejlepší film, aniž bych chtěl dělat reklamu Ilfordu, nikde tady není zástupce jaksi zastoupení Ilfordu, takže to je úplná poznámka, ne reklamního charakteru teda. Takže jsem okamžitě letěl do Fotoškoda, což opět teda není reklama pro pana Škodu. A zakoupil jsem dva, dneska koupit si dva filmy, to snad bych ani nešel do toho obchodu. Ale tehdy jsem si koupil dva kinofilmy, Ilford Delta, myslím, že 21, nebo 100 a tam. A naládoval jsem je do své praktiky L2. S objektivem o ohnisku 29 mm širokouhlým, který byl mimořádně špatný, ještě navíc, protože byl špatně adjustovaný tím, kdo ho předtím rozbíral a zase dával dohromady. No a jelikož teda se jednalo ten bicykl a ten fotograf říkal, že by ho rád fotil, tak jsem si říkal, no tak měl bych začít fotografovat něco, co je mi blízký, takže jako bych mohl začít tím bicyklem. A dal jsem ten bicykl a šel jsem tamhle, vidíte, za váma je fotka, tam u těch dveří je to druhá vprava, to je ve Starých Křešovicích, je tam
je to jako by stará kavárna, ale to není stará kavárna, ale to z natáčení, ten nápis. Je to tyto pauzum. No a tam v tomhle prostředí historizujícím silně pasejistickým soudce jsem započal fotografování toho bicyklu. Není to tato fotka, tato pochází až z roku 2001, to bylo ještě pozdě 99. A skutečně jsem to nafotil a do dneška ty negativy mám doma, tak jako mě to začalo bavit. Nebo začal jsem si říkat, že to jsou věci, které stojí za zobrazení, protože prostě jsou mi blízký, ne, že bych je chtěl někde vystavovat, jo, čím se teda nechci vlíknout odpovědnosti za tuhle výstavu. Ale že tak nějak si to nafotím a že možná mě to nějak chytne. No samozřejmě, že mě to chytlo, protože já jsem se vždycky považoval za typ netechnický, tak najednou mě chytla i ta technika. No. Já jsem třeba teď maloval předtím, maloval jsem pastelem a protože tam skutečně se tak nějak jenom o samotě s těma přídama barevnýma, s tím plastickým kartonem. Ale ta technika mě vždycky fascinovala v různých podobách, že tady třeba víte železnice. A ty fotoaparáty taky a dneska takový ten zápas, jak každý, kdo začíná fotografovat, tak zápasí o tu ostrost a o tu, aby to mělo nějaký gradační, že to bylo vyrovnaný, nebo naopak kontrastní, když to chce člověk. No a to mě velice začalo bavit, takže ten záhy ten teda se rozjel a od aparátu Praktika L2 jsem přešel k fotoaparátu Kodak Retina, protože to jsem si přečetl v jedné knížce, která se jmenuje 3 kontra Gestapo. Pojednává o odboji skupiny Balaban Mašín Morávek za okupace proti teda německé nadvládě v Čechách. A tam právě v té knížce se mluví o tom, že plukovník Balaban přinesl někam fotoaparát Kodak Retina z první série, kterým tato trojice těchto zpravodajských pracovníků přefotografovávala tedy strategicky důležitý dokumenty, který zase jeden německý důstojník jim nosil. A říkal jsem, že tento fotoaparát má výbornou optiku. No tak toho jsem se hned chytnul, samozřejmě. Aparát byl dostatečně starý, měl výbornou optiku a byl krásný. Takže jsem šel a hned jsem si ho koupil a to jsem říkal, že 5 dneska. No ne hnedka, ale postupně. A skutečně jsem měl